Vinobraní v Lhovci se stává nepostradatelnou součástí kulturního kalendáře obce. Spojit dobré pití s dobrým jídlem je základem úspěchu každé akce. V Lhovci k tomu ale přidali i kapely, které se postarali o dobrou zábavu. Každý návštěvník si přišel na své, od folkloru až po tvrdou rockovou muziku. Zásluhu na této akci má pan Hajda, který je hlavním pořadatelem vinobraní. Jste v Lhovci na 12. loveckém vinobraní a jako každý rok pořádáme září akci vinobraní. Co tady všechno lidé můžou vidět? No, odpoledne jako každý rok máme folkové, folklorní, můžete ochutnat burčáky, jo? Jsou tady místní sbory, soubory a potom večer pokračuje koncerty. Můžete slyšet různé kapely. Co tady všechno lidi můžou ochutnat? Takže se zeptám. No tak samozřejmě jako na vinobraní, burčák, víno, sami grilovaný speciality tady mají, jo. Vím, že už se to pořádá několikátý rok, snažíte se to obměnit. Ne, tak my se prostě postupně vyvíjíme, jakoby, jo, takže vidíte, že dva roky zpátky jsme měli 10. jsme to dělali Vohnouty, jo. To se teda, to byl zážitek, že Vohnouty tady vystoupili na hodovním chalupku, jo, to jsme teda koukali, že to šli a dobrý. Loni tu byl Dalibor Janda, problém byl, že byl déšť, to přišlo méně lidí, ale letos se to snad asi napraví, jo, neprší, je fajn. Vzali jsme větší pódium, takže má to efekt a bude to asi zajímavé. No. A zajímavé to opravdu bylo. Na pódiu se vystřídali lohovecké děti, manželé Osičkovi, Old Star Břeclav, Huménečko, Tis a T-People. Podle reakcí návštěvníků to byla velmi vydařená akce, která strhla nejedného návštěvníka, aby si zařádil na tanečním parketu. I když hlavní atrakcí byly kapely, nesmíme zapomenout na důležitý doplněk akce, a tím byl burčák. Zeptali jsme se vinařů, kteří zde byli zastoupení, jaký mají názor na tuto akci a s jakými víny se pochlubili. Je tady úžasná atmosféra, počasí vychází taky velmi pěkně, sice na začátku pršelo, nicméně teď už je jasno, svítilo sluníčko, příjemná atmosféra, báječní lidé. Nabízíme tady burčák, samozřejmě bílý, růžový a červený, bílý je z odrůdy Miller Tyrgau, červený je z odrůdy Svatovavřinecké, nebo i ten růžový je z odrůdy Svatovavřinecké. Co říkáte na ten nápad uspořádat takovéto vinobraní v takovémto duchu, že je tady muzika, kapely? Určitě to je dobře podporovat tady toto, protože to přidává atmosféru báječnou. Výborné, výborné. Je tady jak folklor, tak moderní hudba, takže si myslím, že si tady najde každý své. Určitě si myslím, že to je krásná akce, je taková komornější, není taková masová, jak bývá v těch větších městech. A doporučuji to lidem určitě víc, než prostě jezdit na ty akce, kde prostě je strašně moc lidí a velký přetlak, tady takové pohodové, klidné, domácí. No, je to tady příjemné, myslím, že lidi se tady i cítí dobře. Nabízíme tady vína od suchých po sladká, protože vlastně máme veškerý sortiment, tak aby jsme splnili přání každého zákazníka a udělali vína podle jejich chutě, i nějaké červené rosé. Já si myslím, že to je dobrý nápad, je to skvělá atmosféra tady a takováhle akce se vždycky jako cení. Já myslím, že dobré víno k té zábavě patří. My se účastníme už po 4. lohoveckého vinobraní a velmi nás těší, že se k nám zákazníci vrací. Dobré víno, to je naše hodnota, které si velmi považujeme. Úroda je letos nadmíru bohatá, sbíráme takřka každý den. Tady se nejvíce prodává suší víno, Riesling Krynský a Rolanda Šedá. Myšlenka je to úžasná, když jsme před 11 rokama začínali, jo, tak nikdo nevěřil, že se nám to podaří dotlačit vlastně do takovéto podoby, v jaké podobě to dneska je. A samozřejmě je strašně důležité spojit folklor i s něčím modernějším, protože každý člověk má jiné představy o zábavě, jo? A je důležité vyhovět všem. Jako vinaři si myslí, že vyhovíme a jako vínem a samozřejmě tady tím kulturním programem taky. Snažíme se každý rok o to. Jako hlavní dík samozřejmě patří Jarovi Hajdovi, jo? Protože to je jeho práce. Se slovy pana Šlichty nezbývá než souhlasit. A tak přejeme lhoveckému vinobraní mnoho dalších ročníků.